Takže tohle to, děvčátka a chlapci, je čirůvka fialová. Takový hnědý klobouk, někdy fialový, takový klasický lupeny. My jsme se po ní vždycky děsně pachtili. A dneska vypadá, že jsme jich pár našli. Takže tady to takhle vezmeme, tady jsou nějaký, tady takhle je celá lajna. Ty jsou tady schovaný pod travou. Takhle přizoomuju ručně. Tady jsou. A tady jsou další. A tady jsou další. Tady jich je celý hejno. Tady jich je mega hejno. Úplně totální. A tady pokračují ještě takhle dál. A jsou až tady sem. Takže my si vybereme ty nejlepší kousky. Zbytek tady necháme se rozmnožit. Já to ještě sedu tady odsaď. Prostě jich roste 1500-900. Jsem něco, které jsem ještě neviděl. Tady jsou další prostě. Čirůvka fialová. Never seen before so many. Ty jsou pod travama. Tady jsou. No, my máme v košíčku jen tak na dně, abychom to tady nezrujnovali. Ještě tam máme holubinku na modralou, asi bych to viděl. A snad tu zelánku, to musíme dourčit ještě. Porno, jsme děsně spokojení. A tady je čirůvkář malej. Ten se schovával pod kapucou. Tak Bobe, řekni, co to je za houbu. Řekni, co je tohle za houbu. To je čirůvka. Čirůvka fialová. Bobe, co to je za houbu? Řekni, čirůvka fialová. Fialová. Čirůvka fialová.